V dnešním videu mi jeden z fanoušků udělal můj vlastní Minecraftový mod. No a co v něm bylo a jak se nám s ním povedlo dohrát Minecraft, uvidíte v dnešním videu. A ještě než začneme, tak bych vás chtěl poprosit, abyste dali like a odběr, protože jsme fakt blízko k 40 tisícům odběratelům. No nic, já už to nebudu zdržovat, užijte si videjko. Tak já bych si tady prošel zatím nějaký věci, co tady jsou v tom modu, a pak bych nějak se vrhl s tím něco dělat, ale nevím, co tady moc je zatím, takže bych asi dal kreativ. Já jsem posílil kraftím dřevo, no nevadí, tak jo. Nevím, no takže já nevím, tak si dám asi kreativ. Já si tady vyjel tu bombu. Very nice. To tam ti dáš do videa. Ne, to mi střihnu. Ne, to bylo ideální, to je úplně ideální. Teď, to zakompenzuju tu reklamu. No právě, nakupte si bombu přes kodzovíček a můžete si stejně jako já bombu na stůl. A to se vyplatí. Takže, dám na teda kreativ, jo. No a když si dáme ten kompas a se jdeme úplně dolů, tak už tady, tak už tady je vidět krásný nový itemy, který by do Minecraftu měli přidat. Mně se líbí ten, jak se to jmenuje, zdovíček Dimension Portal Igniter, tak ten item, ten mi líbí nejvíc. Ten, kdo to vymýšlel, má evidentně vkus. To je pár takový god ingot. Jo, to je nugetka. Nugetka, jo. Okej, máš, jo, že ty se nic taky vyhodil na to, ale to je nějaká podobný. Very nice, very nice. To znamená, že to bude zapalovat nějaký portál. Jo, jo. A od toho portálu je tady jiný blok, který je tenhle. Ne, tenhle. Jo. Zvíček portál frame. Tak postavíme se rovnou, ne? Já jsem si ten portál jakože hodně kvalitní. Vybral velice dobrý blok. A když jsem u toho, tak si byste koupil nejchytku. Přesně, reklamní přestávka. Jo, tak takhle ne, veď. Takže teď to zapálíme mojí hlavou. Jo. Nádhera. A to znamená, že týpek to musel dělat jako mega teďka, protože tam je teďka ta nová ta. I ta profilovka, že jo, i ta kejpka, což prostě už je před pár dní. Jo, přesně. Další tady máme zvíček Ingo, to je z těch Ingotů tady asi předpokládám, bude udělat ten armor anebo ten nástroj. To mě zajímalo, asi vezmu sticky. Jo, jde to fakt udělat. Zvíček Sword, dejte like. 19 attack damage, 3 attack speed. Jakože 19 attack damage je docela jo. Jsem rád, že jsi tady jakože rovnou ukázal v další věci, což je ten armor. Mně se líbí mega ta korunka, to je pauza. Jo, ale to se taky zrovna, když jsem se na to čel díval, jenom jsem viděl jako ty itemy, nevěděl jsem moc, co to dělá, jenom jsem se to takhle díval. Tak ta korunka je mega to je prostě mega, jakože to by podle mě měli možná ideálně přidat do Minecraftu, jakože. To prostě není textura helmy, ale že to je prostě jako tam i ta díra, že to je prostě jako. No fakt, právě. To je fakt jakože ta korunka, což je mega hustý. No ale že počkej, jako, je tady věc, která má ještě větší damage jak ten sword, který má attack damage 19, což je lepší jak netherite-ovej. A to je krumpáč. Zvíček pickaxe, dejte odběr. A to má 100 attack damage, kámo. Počkej, dej si survival. Tak mě zabiješ instantně, veď. Survival, no. To takzvaně smyslíš do jiných dimenze. Včera jsem zjistil, že to prostě má, že to mega rychle kopá. Aha. Jo, to kope fakt rychle, no. To kope fajnově, neříkám nic. Dobrý, co tam je další, jo. Další tam je zvíčka oběd. Zvíčková docela ve stylu, jakože neříkám nic. Zvíčka, jakože dál bych si docela teď mohla. Akorát jako ten talíř, jak je nedokončený, tak je takový. Stýpek to možná mohl trochu zmenšit, aby tam byl celý ten talíř. A tak ale to je takový detail. Takhle jsem pořád vědět ty knedlíky. No ale jakože, není tam zrovna naloženo jako tři knedlíky, to je taková školní jídelna, jo. Ale jako to má smysl. Ale jakože kdyby ta školní jídelna vypadala takhle, jako, tak nezlobil bych se. No to je mega true. Jakože dva kusy masa, to nám na základ se nedali v životě. Jo. No, co tam ještě? Ale jakoby, já jsem si dal smakra. Jedna z těch zajímavějších věcí je ten lucky block, kámo, což je. Mně se zdá být ten otazníček na tom, že je takový poctivý, to se docela k tomu hodí. Poctivý, velice poctivý. Pane Svoho, ale počkej si. Bože, a ten nový blok. Je to, je nějaká hlína. To bude, víš, co to možná bude, to bude ta hlína v té nové dimenzi. Kámo, tam vypadá ten, jak Putin, co jsme roztáhli. Jo, mají Putin. Pak je tady blokov zovíček, tak to se kraftí z těch ingotů, předpokládám. Krása. Oh, počkej, já jsem dostal achievement. Frajer. Já jsem dostal achievement frajer. A ty když na to najdeš, tak je dal si like, otazník. A jo, dal si like. To je very nice. Pak je tady zovíček spawn egg, tak to bych si nechal si nakonec. A pak je tady kitka pro NG. Takže teď bych se šel asi pojít do té dimenze, ne? Yes, já taky. Okay, jak tam jdem? Jo, nevím, tak to. No. Už chápu, kde je ten grás. Já jsem říkal, že to není jako normální světě.
Oh, to je úplně satisfying, jako zabiješ na jednu ránu, úplně jak nic. A to je pán mega vysek, takový zelený. Takový mi jako trochu, jak kdybych přiletěl na nějakou planetu, jo. Dobře, já si viděl, tady asi nic, ale extra zajímavého nebude, ne? To má jenom takovou tu strukturu toho nedru. Jo, aha, už se mají bolí hlava, kámo. Asi tady už nic moc není, no, tý dimenzi. Mod už jsme si poměrně prošli a rozhodli jsme se, že naše věci chceme odzkoušet v praxi. Takže nás napadlo, že bychom mohli si vzít naše věci z toho modu a zkusit s nimi dohrát Minecraft v podstatě co nejrychleji. A zkusit, jak moc dobrý vlastně jsou, jakože když třeba chceme zabít draka, tak jak moc nám to pomůže. Kámo, by se mě zajímalo, jestli tím krumpáčem dáme na jednu ránu. No, tak to je třeba mega, jo, to je mega true. Jako asi na jednu ránu úplně ne, ale... Nechal jsem si tady u sebe ten armor, ten meč a krumpáč, stack oběda a jednu moji hlavu jen tak jako pro štěstí. Kolik to bude doplňovat hunger baru? Dva myslím. Takže potřebujeme akorát vlastně do nedru a to nejšli, okej. Okay. Teďka teda potřebujeme jenom najít nějakou kejvku, najít portál, okej. Okay. Já si myslím zapnout úroveň, na který jsem. Ale jako s tím krumpáčem to je třeba mega rychle. Jo, to bude samo, no. Jo, já si mám, aby se mě nerozbil. A jo, on se rozbíjí docela rychle, to jo. Co? Mám umřel. Jo, ale počkej, já vidím tmu. Ty nevidíš? Ne. Dává se. Uhlí. Vení úplně se černo, ale mám uhlí, tak vidím. Dobře, už vidím. A se celá rychle jako ničí ten krumpáč. Jo, docela jo, no. Já si rychle vykraftím asi kvelík s vodou, protože mám to, pec a irony. A bude to rychlovka, bude to, tyjo, takhle dohraje Minecraft, to je rekord světovej, ne, to asi ne. To asi ale... A v random seedu ale možná. To, no jo, to by jo, to je možná pravda, no, že v random seedu, to záleží, jak budu mít štěstí, no. Ale tam je zlato, tam nahoře, tak jo, pro něj, když to můžeš skočit, se to. Jak to řekl tak smutně, já to nevidím. Ne, počkej, ty jsi retard, ty jsi dělal vodu. Já? Jak asi bych to zadělal? Ježiši, kámo. Jo, to je možná pravda. Máme další vydání, tak jako kdyby. No já vím, ale teď tam budu muset jít tak daleko. Skeleton tady. Vůbec netuší, co já mám za krumpáč. No mě bych se trochu jako už mám skoro zničený, to měl bych se ošetřit na toho draka. Dobré, taky, no. No, mám, tak počkej. Mám 5 goldů, no, to je furt docela málo. Co se stalo? Mi to dalo. Mám dia! Oh. Ale ty jsi mi úplně vlastně k ničemu. Ale mám dia. No, teoreticky asi jo, no. Nejsem úplně pro píček ve stavění portálu, říkám nic. Říkám, to je moje stream takový to, jak se staví ty portály úplně během sekundy a pak se sejdu, tak no jo, no. Tak to postav ty, jsi ještě chytrej. Bacha, až to portne, tak si dávej hodně bacha, jo? Stačí, když budeš držet dvojitý Včko. Ty krásně, čekám tu speedku, na to bych tam vyletěl, ty. No tak, teď já, tak se asi rozdělíme a budem každý hledat tu. Já pojďme spolu, až se pak nemusím hledat. Jsem třeba tudy. Jo. Tady máš gol. Ono za ten malej. Ono za ten malej. Ten chcípák, který to stakuje. Tak, správně. Viděl by nějaký ty gold, ať to můžem tradovat. Pojď, tady jsou ty pigly, a pojďme kam za. Očkej, oni jsou trochu jako. Můžeme dát gold, nemáš nějaký. Asi nějaký vykraftím. Počkej, ten gaz nezabije. Jakože vůbec nemám málo hápek a vůbec jsem takhle nepropadl do ty díry, která tam je bacha. To bacha. Tam je díra pod náma, vůbec jako neumírám. Hoď ho ty, ať po mě nestřílí. Nechceš jít zavíčko hlavu, ne, nebude se tě hodit. To je podobně jak to zlato, to znamená, že bys to mohl splíst. Mě hodil perl. Fakt? Mě hodil 8 perl. 8? Jo. A vykračím nějaký ty ingoty z těch nuggetů. Okej. Okay. Oh, perly, mám perly, ha. Perly, obok, to je okej. Okay. Já mám level 44, kde jsem to vzal. No, nevím. Oh, mě hodil dalších 8. Či on hází po 8. Já, jako když máš asi velký štěstí jako já, tak asi jo. No jako s naším štěstím, já jsem se nepamatuji, že by jim vůbec někdy hodil někdy nějakou perly. Dobře, bude podkopal, kámo, ale... Tak já jsem tam nejvíc marný hrát Minecraft hráč. Měl bych to začít hrát častěji, protože tohle bylo nejvíc. A ty máš hodně ten týpeček dobrý. To je špatný, no, to je strašně špatný. Už bychom mohli najít ten zabít draka a. Kamo! Tak tady jsem. Ne. No. To se střihne, Já, chápeš, najednou se mi byla láva, vole. Prostě z ničeho nic, out of fucking nowhere. Vůbec se na něj prostředíčka. Ne, skeleton. Kámo. Já jsem spadl ze zhora, mi zbylo půl srdíčka, kámo. Půl srdíčka. Ale počkej, tam jsem... Já to mám. Oh, ten blíz je docela neklidnej, ale... Kámo. A to speedka, kámo, se mám spadnul. Takže plán následující, jo. Skočíme tam, skeletony zabijem, blaze nevím co. Já ten zabijem jednu ránu. Tak jo, 3, 2... Jinak asasinsky. Nemáš nějaký bloky? Mám rychle dostat bloky. Mám, ale mám 30 tady, ti dám půl. O, tady je. Very nice. Dobrý jo, tak pak 8. smrt teďka, nevím.
Nevadí, ale takže to se střihne samozřejmě. Ty si mi mutáš do rány, já zase nemůžu. Jo, nebo se úplně márnej třeba. Imagine, to se střihne, jo. Je, ale... A že už jí máme dost, ne, ale. Já mám 3. Já mám 8, no dobrý. Tady. Tam je perla. O, to jsou ty moje perly, já jsem je málo zapomněl. Jak se tady objevili, ježiš, nikdo nemůžel přece. Přesně tak, jo. Omylem jsem je tam vyhodil, jsem chtěl říct. Můžeš mi jenom hodit ty blizzardy. Fajn, máš na loďku dřeva? Jo, mám, já jsem... To teda hodně jako, že jakým si nemáme jít, jo. A máš už loďku, nebo mám udělat jo, pro mám, tebe? Mám. Ok. Každým směrem, doufám, že to neprasne, dobrý. Já nevím, že můžu nasednout. Všichni se jdeš nasedlej, nebo já tě vidím nasedlýho. Tak nasedí ke mně, imagine. Už funguje? Jo, už funguje. Dobrý. To je na nic. O, já už to vidím, já jsem sapej retard. To je pod náma, ne? No právě. Pustí, to je mega hustý, jo, to je mega hustý, jak já. Protože to už je jenom ten portál. No, tak. Světový rekord, kdybychom tak 10krát umřeli, ty vole. To nikdo neví. A ty jsou, neví, to jsou dvě oči, to jsou dvě oči, to je rekord. Jo, ale fakt, to je náš rekord, ve všech videích jsme měli skin 0. Hop, a jdeme. Very nice. Žádný zdržování. O, co to je? Fuck? Jo, vlastně mi nehráme na... Co? Nebo jako my jsme mega daleko od toho, že jo? Já už myslím, že jsi skočil do vajdu. Já se postanu za tebou, víš? Jak kde to bereš tu speedku? Já jsem, jako mě to taky jednou asi dalo tu speedku, ale jakože jenom jednou. Já si fakt jako hitnu toho draka. Yes. Tak skláně, jo. Tak pojď. Jo, dám na dvě rány, kámo. Tak ho zabij. Ale už je skoro dohealovaný, to. Tak to je úplně jedno, hele. To je pravda. Ty pomězáš z tyho koule. Já jsem parádička, tak zvané. Hele, už letí, ne? Ne. Musím dát oba dva hit najednou, jo. Když si tam okay. Není ten attack speed, tak musím můžeš klikat rovnou. Jo, ale už. A jo, už je. Tak pojď, to bude rychlej konec tady to pro tebe. Pojď si pro smrt. Takže dáme. Jsi říkal najednou, ty vole, tak jako jsem myslel, že něco řekneš, ne? Tak to je super, no, tak teďka tam je půl lidi čeká, než zala přiletí dolů, ne? To je dohoda fakt, jako. Víš, že dolů. Zkus mi ho zabít, já teď se ani můžeme takovou koukat, já to trkám. Dobrý, tak dohrál jsem Minecraft. Já jsem největší bot. Já nemůžu trefit, chápeš to? A dobrý. Podle mě by to měli nějak jakože započítat, jak jsou takový ty tabulky v těch rekordech, tak by měla být na nějaký rekord na zavíčkovém módu, který držíme zatím my, takže jestli... Nás jenom nepřekoná, jakože jste tady s tím. Takže jestli jako nás někdo chcete překonat, tak to můžete zkusit, ale jako nemáte stejný šance, takže to je vlastně jedno. Spojeneme se tady našeho zabijáka. Ne, počkej, ale ještě si nedá, ještě ne. Za první to tady nic musí vyčistit, takzvaně. Tak můžu spawnout, jo? No, spawnil, já si to jenom budu dívat. Kouku. Aha. Jak to, že po tobě nejde? Jak by naspeedovaný, kde je kdo? On je kde je kdo? Víš, kde je kdo? Ale ten mob je trochu větší, mám pocit. On je větší. A je mega rychlej, kámo. A on je mega rychlej, ale jak to, že ještě nejde po tobě? Já se trochu bojím, ho, já nevím. Hitni ho rukou. Jo, aha, dobrý, tak je docela slabý, no. No, tak dostat ty věci, ale totiž, svět určitě nic nebude, totiž. Tady, pojď. Jo, tak to mi fakt jistě nebere. No podle mě hituje jakože tím krumpáčem, to znamená, že prostě... No to je trudno. On vančo to je absolutně cokoliv. Jo, docela dost mu dá... Vám. Tak ale tím krumpáčem ho zničím, ne? Tím krumpáčem dám na hit. Asi jo. Že bych se trefil. To bych se musel trefit, no. Oh, a vypadá si měl ingot. No, tak jo, tak to by bylo asi všechno. Ale nic, jsme na konci dnešního videa, takže doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že jste užili náš profesionální speedrun, protože jsme to zvládli neskutečně